Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u prvního dílu druhé série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám v dějepise běžně neřeknou. Tahle série bude velmi nabušená ještě zajímavějšími panovníky než z minulé série, jelikož se budeme bavit o přemyslovských knížatech. Od prvního doložného Přemyslovce po prvního českého krále. A jako první na našem seznamu je první doložený Přemyslovec Bořivoj I., který byl děda samotného svatého Václava. Odkud však tento významný panovník pocházel? To je otázka, která je dodnes jedna velká záhada. Dle pověstí a legend byl synem přemyslovského knížete Hostivíta. Na faktu, že byl z Čech, se většina historiků i shoduje. Avšak je i pravděpodobné, že byl příbuzný či dokonce syn samotného svatopluka z Velké Moravy, což mě osobně přijde i více reálné, jelikož potom by se dal tak i pochopit přátelský vztah mezi svatoplukem a Bořivojem a Přemyslovci by v tom případě byli pokračovatelé rodu Mojmírovců. Avšak nyní k tomu, co víme s jistotou. Když zhruba jako 15letý usedl na trůn, Čechy byly v té době pod vlivem slavné Velkomoravské říše. Navíc Bořivoj jen ovládal část dnešních středních Čech. Ostatní části spadaly pod vládu jiných knížat a ještě k tomu jsme byli pohanský národ, na rozdíl od Moravanů. To se však změnilo po jedné zajímavé příhodě na návštěvě u svatopluka. Když Bořivoj chtěl zasednout k slavnostnímu stolu, moravský kníže mu řekl, že pohané musí večeřet na zemi se psy. To byl pěkný kamarád, že? Jo, jak říkal sám z Mafie 1. Přátelství je sračka. Zpět však tématu. Když Metoděj uviděl, jak se k Bořivojovi svatopluk chová, nabídl mu křest, s čímž on sám souhlasil. A tak ho Metoděj společně s jeho manželkou Ludmilou pokřtil. Po této důležité události začal Bořivoj šířit křesťanství i do naší zapadlé české kotliny. Nechal postavit první kostel v Čechách zasvěcený svatému Klementovi a přesunul své sídlo z Levého Hradce na dnešní Pražský hrad. Oficiálně se to však povedlo až ze jeho syna Spytihněva. Jeho postoj ke svatoplukovi a šíření víry se však samozřejmě nelíbilo českým velmožům. Ti se proti knížeti zbouřili a na jeho stolec dosadili pravděpodobného Přemyslovce z Bavorska, Strojmíra. Avšak bohužel neuměl jednu velmi důležitou věc. Neuměl česky. A to se znelíbilo těm, kteří ho zvolili, a přívrženci českého knížete to zase využili a snažili se lid vůči němu poštvat. Bořivoj si nakonec dohodl se Strojmírem, že situaci vyřeší na poli kousek od Prahy. Avšak pravý Strojmírův plán byl ozbrojit se a na Bořivoje zaútočit. Tento však čekal a v okamžiku, kdy ho měli zabít, jeho podporovatelé odkryli zbraně a Strojmír se vydal na útěk a po jeho dvouleté vládě se už o něm dál nic neví. Bořivoj se tak znova ujal trůnu a po jeho smrti Čechy dočasně spravoval svatopluk, jelikož jeho potomci Spytihněv a Vratislav neměli dostatečný věk na vládnutí. O jeho synech si zase povíme příště.